Hele, prostě stával jsem, já jsem úplně v píči, já nemůžu mluvit ani. Já nevím, mě se myšlenky vytrácí z hlavy prostě, chápeš? Nevadí. Pátek večer jsem se hrozně přežral, hrozně, ale extrémně. Dal jsem si klobásky, dal jsem si další klobásky, dal jsem si čokoládu, dal jsem si muffiny a šel jsem spát. V pátek ráno, jo, a už v pátek usínám a krknu si a cítím ty klobásky, říkám si, no to je v píči, no to je v hajzlu prostě. No, tak jsem se probudil v sobotu ráno, krknul jsem si a takový divnej to, jo. No, tak jsem se probudil a dělám, hrozně hnusno v hubě jsem měl, v žaludku, jak kdyby, chápeš. A říkám, až vždycky a úplně stejnou takové jakoby pachuť, když si krknu, tak jsem měl, když jsem se ten den zblil ještě, tak jsem říkal, ty pičo, tak to je dobrý humus. A to ne. A teď my jedeme, kámo, a já jdu do té práce, věď, a to mi bylo dobře ještě. A jedeme, kámo, a teď úplně, no, tak jeden pojede do Prahy a jeden do Liberce. A Liberce dál, že jo, chtěl jsem se ulejt, tak říkám, můžu do Liberce, říkám Mori mu, Mori, jo, jeď, říkám super, super, tak jedu do Liberce, nejhorší rozhodnutí ten den, jo, nejhorší rozhodnutí. No tak jedem a tohleto a Mori řídil, ne, a já tak vole jako to, tak sedím a Mori, a já jsem si, a Mori, co to smrdí, a já, a on, ty prdíš, a já říkám, neprdím, vole, jsi debil. A nic, a jedeme, já jsem si koupil vapíčka, viď? Vapíčka na cestu jsem si koupil. Dám si, viď? A on. Fuj, ty sereš, ty vole. To je hrozný smrad. Já říkám, to jsou ty vapíčka, říkám. A on, ty vole. No a pak jsem se přistihl, že jsem si krknul. A Mori, kámo, to je smrad. Říkám, ty pičo, a jsme doma, kámo. Tak jsem mu popisoval to, co se mi děje, že mám takový ty krky, že cítím, jak kdybych se měl poblejt. Říkám, Mori, já dneska budu blejt, ti říkám. A on, ty pičo. A tak jsme jeli, viď, a tohleto, a celou dobu v pohodě. A teď před Prahou, už se mi udělalo tak jako trošku nevolno. Ale jako dobrý, nic hroznýho. Chvilku jsem spál, jakoby v tom autě, viď, pospával jsem a tohle přijedem do Prahy, říkám, ty vole, kámo, já jdu na hajzl, ty vole, já doufám, že se buď poseru nebo pobleju, já cítím, že v žaludku, uvnitř mýho žaludku je něco, co potřebuje se dostat ven, tak jsem doufal, že to půjde aspoň spodem, chápeš? Tak tam jdu a nic. Tak jsem po chvilce vylez a on, tak co? Říkám, nic? Nechce to ven. A on, ty vole, to je v hajzlu, tak jedem, no. Tak já říkám, OK, tak on si vzal to auto, se kterým jel do Budějc a já jel ještě pokračoval do Liberce, chápeš? Tak já jsem si vzal, ty vole, vzal jsem si auto, jo, Renault Megane, dobrý auto, fakt jelo krásně, jenže nestartovalo, baterka vybitá, takže jsem tam lítal po bazaru, ty vole, vzal jsem si, vole, baterku, viď, přes kabely jsem to nastartoval, teď se rozjedu a upozornění. Pichlí pneumatiky, říkám, no tak to je výborný. Takže jsem tam jezdil, vole, po bazaru, hledal jsem, vole, kompresor, nakonec jsem ho našel, dofoukal jsem si kola. Pak jsem jel na tu benzínu a tam už Mori. A já říkám, hej, já tam mám benzín a on, já už mám natankováno. Já říkám, já to chcípat, ale nemůžu, mě by se to nenastartovalo zase, tak já jedu. A tak jsem jel na Liberec, víš co. Liberec tak jako hodinku od Prahy, tak říkám, tak to je dobrý. Tak jsem přijel do Liberce a už mi bylo jako docela, ty vole, že už jsem začínal mít trošku jako křeče v břiše a tohleto. No a tak jsem tam přijel, věď, říkal, hele, tohle jsem přivez, tohle to potřebuju a teď ještě jsem se vracel prostě pro transmitter, že jsem si ho nechal v tom starém autě, se kterým jsem přijel, ne. No tak mi dal auto a já, Škoda Roomster prostě, a já, ty píčo, s tím pojedu prostě až do Budějc, kámo, 3 hodiny nebo kolik. A tak jsem sednul, vole, to, sednul jsem do auta a jedu. A teď, ty vole, už po chvilce cítím úplně, už ty křeče a už jak se mi chce úplně všechno. Ale jako dobrý, ještě to nebyly žádný jako bolesti nebo tak, jo. No tak po chvilce jsem prostě jako, ty vole, to tak nějak jako dával, přijel jsem Prahu, viď, a tohleto. A už v té Praze tak to bylo takový, že... Ale říkal jsem, to dám, ty vole, to dám. Tak jedu. A teď, vole, a teď cítím už, vole, to bylo už před Budějcema, třeba 3/4 hodinky před Budějcema, teď jsem cítil ty návaly úplně už. Začal jsem, ono když na takový to znáte to chat,
než se poblejete, tak vám jdou takový teplý sliny teplý sliny. Teplý sliny tady vodně, tady odsáď, tak se vám do pusy to dostávají teplý sliny takový. Znáte to, chat? Než se poblejete, ty teplý sliny. Znáte to nebo ne, chat? No, a to už jsem měl, a to už jsem měl. Tak já říkám, tak já finito. Já kaput, já kaput. Tak jsem jel. tak jsem jel a hned jsem zastavil. První místo, kde jsem mohl zastavit. První místo, kde jsem mohl zastavit. A vylezu z toho auta a říkám. Dělej, vole, seš chlap. To zvládneš. A na tom vzduchu asi se mi udělalo tak nějak líp, ne? A tohleto. Dal jsem si, já teda nekouřím jako normální cigarety, shodou okolností jsem měl normální cigaretu v baťu. Říkám, to je dobrý, protože mě i už se mi i motala jako, ne hlava, ale cítil jsem ten tlak úplně, tak cítil jsem se prostě, jak kdybych byl úplně v píči, jo, takhle vám to řeknu. Tak jsem si dal cigaretku jako na tlak a ono se to zlepšilo. A říkám, ty vole dobrý. Tak 3/4 hodinky do Budějc, přijedu, nechám auto a jdu domů rovnou prostě. Jdu domů. Tak jsem se do auta a pokračuju, viď? Já jsem to hulil, mně přijdou podle mě tak 5 pokut mi přijdou z toho výletu. Protože mi bylo tak na piču, že jsem absolutně sral ty vole na nějaký vole rychlosti a tohleto, prostě jsem frčel. Furt, noha na plyny. Sjížděl jsem kolem a řekni mi, kolik to bude stát, ty pičo. Jel jsem, jedu a za chvilku, 30 minut do Budějc. Soběslav se to jmenuje, kdo jste z Budějc, tak Soběslav. A teď já už úplně spoce, úplně, já byl úplně mokrý, studený pot mě úplně zalil, já si připadá, a už jsem seděl v tom autě a to už jsem i vzdychal, jakože, jak se tomu říká, no úplně jsem jel, ty kokote, jsem normálně, ty vole, piču, proklínal všechno, a za chvilku jsem, vole, cítil, že už je to a zase ty návaly a teď už úplně jsem věděl. Úplně mokrej, navaleno jsem měl ty vole sliny teplý v puse a už jsem cítil a už jsem jenom zhluboka dejchal a snažil jsem se to blití oddále. Já jsem sjel z té dálnice, zastavil jsem auto a šel jsem na houby do lesa. A jdu a jenom, je to tady. Tak který místečko, který šutřík, vole, který pařez, vole, vezmu. Tam byl nějaký šutr, říkám, jdem na to. Vypustil jsem toho ďábla ze sebe, ty vole. Vypustil jsem z toho ďábla úplně totálně. Hoši, omlouvám se všem, co jí, nebo tak. To stříkalo i nosem. Fakt i nosem, ty vole. Já byl tak v píči z toho. Tak v hajzlu. A víš co, a teď ono se, jak se jakoby ještě na tom dávíš a tohle, tak začneš úplně ještě do toho brečet. Začal jsem úplně brečet. Kámo, říkal jsem, no tak tohle je v hajzlu, ple. A zase, a úplně takový dávky jsem vyslal ze sebe. Ne tu démona, vole, jsem kámo vypustil baziliška totálně ze sebe. No, a jako po chvilce dobrý, ty vole, po chvilce dobrý. Jenže já jsem neměl ani do čeho vysmrkat, že jo. Já jsem vzal mi lékárnička, že jo, součást povinný výbavy, když někam jedete jako v autě nebo tak. A tak jsem vyndal lékárničku a tam nebylo nic jako takovýho jako papírovýho, chápeš, tam bylo vždycky, vole, jakože takový ty děravý sterilní náplasti, jenže do toho se je vysmrkáš. To bych se do toho vysmrkal, ty vole, měl bych všechny ty holuby, vole, s těma blitkama, vole, na dlaně. Já se omlouvám, že jsem nechutnej, jo, ale chápeš, jo, musíš to brát prostě tak, že takovýhle věci se prostě dějou, chápeš. No, tak jsem vyndal rukavici a vysmrkal jsem se do rukavice. Vysmrkal jsem se prostě do rukavice, jo. Jo, a počkej, ještě předtím předcházelo, já jsem volal Morimu totiž, říkám, Mori, prosím tě, můžu tě o něco poprosit, skoč mi do Lidlu, kup mi rohlíky a kolu. A on, jo, okej, blil si a já, a teď se mi začaly ty návaly a cítil jsem, že to bude, a já, neblil, ale, Mori, čau, tipnul jsem to a jel jsem zastavit, tohle tomu předcházelo, no tak jsem se totálně vyblil a jdu zpátky, jenže já jsem se vyblil, na chvilku se mi ulevilo a pak jsem cítil zase totální křeče v břiše a já jedu a fakt já se připadal, jak kdybych se měnil v zombíka, v tu chvíli jsem se měnil v zombí, normálně, fakt, normálně jsem se modlil, ty vole, modlil jsem se normálně, ať to už skončí jakýmkoliv způsobem, fakt. A já jsem přijel do té práce a úplně píčo bílej, úplně v píči, mokrej bílej jsem tam přišel. A jdu tam a Michal, ne? Michala znáte. A Michal, hej,
kdo se vrátil, říkal Michal a teď ne, a on, ty píčo, ty vypadáš, a říkal, blil si, blil, je ti na píču, je mi hrozně, kámo, nech mě prosím, tak jsem jenom tam vrátil klíčky od auta, tohleto, zapsal jsem se a jdu, čau, a kámo, a já odcházel a Michal mě pozoroval, kámo, ty vole, ty vypadáš, říkám, vůbec mi nemluv. A teď odcházím a já, že udělám žertík, jenom takový jako, takový, u kterého se neto. Tak jsem se zastavil a že si prdnu. Na Michala, ne, jakoby, že si prdnu. A teď jsem cítil, ty vole, že bych se posral, říkám, a on, a já. A šel jsem domů. Přišel jsem domů, ty vole, tady jsem sedl na hajzl. Já se fakt omlouvám, teďkon. Omlouvám se, ale... Já jsem šel, že jdu prostě se vysrat, jo? Já jsem si sednul na ten hajzl, že se jdu vysrat, ale já jsem chcel, chápeš? Nemusím to nějak, chápeme se, jo? Nemusím to nějak jako specifikovat. Já jsem sral, ale chcel. Chápeš to, chat? Chápete to? No prostě jsem chcel prdelí, no. Tak extrémní to bylo. To ti říkám já, že to byl největší extrém, co jsem zažil. Nože a to. A teď tak jsem spláchnul, viď? A teď jsem, ty vole, teď jsem si dal prostě rohlík a tohle. Tady jsem se natáhnul a teď jak jsem si lehnul, tak jsem cítil už v tom žaludku, jak se to tam různě pohybuje, ty šťávy, to jídlo, to pití, úplně jak to tam cestuje ze strany na stranu. Říkal jsem, to dělalo to zvuky, ty vole, já jsem si říkal, ty pí, jo. A šel jsem zase a zase jsem šel srát a chcel jsem, jo. Takhle jsem to udělal jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát dokonce. Moje prdel. No. To je jedno. Prostě au. Hodně velký au ten včerejšek. A tak jsem se vysral, viď? A tohleto. A to jsem sral jsem asi třeba 10krát dohromady. A teď jsem, vole, teď jsem, jakoby se vrátil a tohleto. A říkám si, ty vole, tak snad už jsem prázdnej. A teď jsem cítil zase teplý sliny, jak mi jdou do pusy, viď? A říkám si, jdu znova. Tak jsem přišel na ten záchod a teď se nakloním, že jdu blade a nic. Říkám si, ty vole, dobrý. Ale furt jsem, když jsem si krknul, tak jsem furt cítil tak ten divnej hnusnotu. Jsem cítil furt tu divnou hnusnotu. A říkám si, to ještě nebude dobrý, to já ještě půjdu blade. Tak jsem se vrátil zpátky, lehnul jsem si, viď, a teď zase, žaludeční, vole, šťávy, tohleto, zase jsem se zvedal, šel jsem zase srát, vrátil jsem se, a teď zase teplý návaly do huby, tak jsem šel zase. Zase jsem to tam poslal do toho hajzlu, a to už bylo, no a to, to bylo v pohodě, to už jsem se vyblil, A pak hořiškem už nic nešlo. Pak už to šlo jenom do lejškem. Jenže to je takový to, že máte to nebezpečný prdění, chápeš? Budeme tomu čet říkat nebezpečný prdění. Já kdybych si teď prdnul, tak se poseru. Jenže v noci jsem se budil, viď, to bylo vždycky to, jsem se zbudil, šel jsem na záchod a to. Já se omlouvám, že dneska je to takovýho nechutnějšího typu, jo, ale ty vole jsou prostě... Jsou tady prostě věci, které se fakt musí říct, protože před některýma věcma nemůžeš utíct. Chápeš? No, takže takhle, no. Takže příběh o hovně. A... Jakoby... Nepřeju to nikomu, no. Nepřeju to absolutně nikomu. Ale stát se to prostě může, dávejte si na to pozor, ty vole... Můj žaludek je podle mě vajzlu, tyva, můj žaludek je už úplně vajzlu, si myslím. Úplně vajzlu. Tenhle potřeboval detox. A jo, teď já mu dávám čouda tomu žaludku svýmu. Takže tak, no, ty vole, omlouvám se ještě jednou všem, ty vole, a... Doufám, že jsem nikoho nepohoršil, nebo tak, a... Ale dneska už je to docela v pohodě, jo.